Je uhlobaron živočišným druhem k vyhnutí? Uhlobaron obecný? Uhlobaron křetínský? Uhlobaron tykačensis? Můžeme ho ještě zachránit? Nebo je jeho zkáza neodvratná? Vyhynou uhlobaroni podobně, jako kdysi mamuti nebo velcí ještěři? Tyto naléhavé společenské otázky si dnes klademe snad všichni. S tím se ale, zdá se, občanská společnost nechce smířit. Například mladí lidé ze spolku, který si říká Hudba Blaho, se rozhodli, že uhlobarony je v této těžké chvíli nutné podpořit. Chtěli jsme zachránit něco cenného a co tady jako pomalu mizí, tak jsme rozjeli tuhletu kampaň Adoptuj si uhlobarona. Uhelná oligarchie je základem naší prosperity a svobody. A já si přeju ne milion, ale miliardu chvilek pro českou uhelnou oligarchii. Díky, že můžeme. My jsme se rozhodli tady s kamarádama podpořit naše lidi, kteří ve světě něco dokázali a proti kterým je teďka zahájeno velké tažení ze strany našich nevládních organizací, nikým nevolených nevládních organizací. A my chceme tímhletím říct, že uhlí je naše zlato a my se nedáme. Že tato snaha o záchranu uhlobarona bude úspěšná. I vy můžete přispět posláním DMS. A nyní se můžete podívat na propagační video, které lidé ze spolku Hudba Blaho natočili a exkluzivně nám jej poskytli. Adoptuj si slona, nosorožce a nebo uhlobarona. Podívej na toho pána, elektrárna je mu dána, uhelná jen trochu špinavá. Stará se, aby dobrý Čech v teple naplnil svůj měch, ten privatizaci kdo vyhrává. Ale Jednoho dne přišla zpráva EU, že mu zkrátí práva, přišla bída, přišel chlad, uhlobaron dostal hlad. Vrčí kolem sebe, kope uhlí, už nikdy nevykope, elektrárnu zavřít má, kdo mu jenom něco dá. a proto adoptuj si slona, nosorožce a nebo uhlobarona. Adoptuj si slona, nosorožce a nebo uhlobarona. Na tváři mocné pohnutí, je na pokraji vyhnutí, jako ještěři i mamoti. Odjela mu limuzína, doma kvílí beluzína, vlků zlověstné zavidí. Adoptuj si slona, nosorožce a nebo uhlobarona. Adoptuj si slona, nosorožce a nebo uhlobarona. Já však stejně nevyhynu, záchranu si najdu v plynu a pak vám z limuzíny pokynu. Já však stejně nevyhynu, záchranu si najdu v plynu a pak vám z limuzíny pokynu. Zo jak biblická archa, je tu samej oligarcha. Paviáni s Babišem, hyeny v kleci s tykačem. Jsou tu i kmotři Zores, tak posílej DMS a dřív než bys jen prskl, bude tu i Elon Musk. Oho, oho, bude tu i Elon Musk. A proto adoptuj si slona, nosorožce a nebo uhlobarona. Adoptuj si slona,
nosorožce, anebo uhlobarona na kopečku v Africe. Stojí stará věznice, sedí tam křetínský, starý lotr mexický. Vezměte ho do Troji, na Mírov či na Bory, jenom tam ho bude hej a ty si s námi zaspívej. Adoptuj si slona, nosorožce, anebo uhlobarna. Adoptuj si slona, nosorožce, anebo uhlobarona. Z Prahy pro zprávy Prima Hnus David Norek.